To je lump teda, no. To jsou lumpy. No jo, hodíčevý. Pěkně si to ohlídej, no. No to není lump, tak. Tak, pěkně nás tady to. Ten je železný. On jak to necítí nic to železo, tak on to nemůže identifikovat a je z toho nervózní. Víš? Když potřeboval k tomu čichnout.